Dámy a pánové, dobré odpoledne. Zdravím vás všechny. My vám tady dneska představujeme vlastně novinky a věci, které připravujeme nově. Když jsme vlastně přemýšleli nad tím, co je to jednoduchý sjednavač, protože já si myslím, že hodně firem a pojišťoven říká, že má jednoduchý sjednavač. Takže byste mohli říct to, jako může říct každý. Já jsem si říkal, jednoduchý sjednavač poznáme tak, když tu smlouvu bude umět sjednat i desetiletý dítě. Shodou okolností jsme jedno ve firmě našli. Není teda desetiletý, je jedenáctiletý. A poprosili jsme ho, aby sjednal smlouvu. A trvalo to minutu. Čistý povinný ručení. S havarijním pojištěním zhruba 3 minuty. Druhou věc, kterou jsme se snažili zjednodušit, když mluvím o tom havarijním pojištění, tak poměrně komplikovaný na náš kus je vstup do pojištění z pohledu fotek. My jsme si řekli, a proč by si to jako nemohl nafotit vlastně ten klient sám. A nejjednodušší cesta v dnešní době chytrých telefonů je aplikace. Ta aplikace, pojmenovali jsme jednoduše Nafoť a jeď. To znamená, klient v podstatě, klienta krásně aplikace navede, on si auto nafotí a od té chvíle je pojištěný. To znamená, jsou to dvě věci. Zrychlí to ten proces a dáváme důvěru těm klientům. To jsou dvě věci v autech, sjednaváč a aplikace Nafoť a jeď. Věřím, že obě ty věci nás zase posunou dopředu a zjednoduší nám život, nám a našim klientům, tak aby se nám auta sjednávaly ještě zase o něco s nás a možná tím pádem ve větším počtu.